A nyní, dámy, pánové, dovolte mi, abych uvedl další číslo. Pomenoval jsem ho po svém dlouhodém příteli, Vilému Telovi. Vilém Tele je tvůj přítel. Ovšem, velice dobrý přítel. To samozřejmě není možné. Dovol? Proč by to nemohlo být možné? Protože Vilém Tel je přece mrtev. Cože? Co to říkáš? Vilém Tel je mrtev? Je mrtev! Vilém Tel je mrtev! Je mrtev! Bože, Vilém Tel je mrtev. Můj přítel Vilém Tel je mrtev. Už několik století. Století? Bože, jak ten čas letí. Tak to bude aspoň krásná vzpomínka. Dámy a pánové, dovolte mi, abych další číslo věnoval památce svého zesnulého kamaráda z odboje Viléma Tela. Jedná se o sestřelení jablka z hlavy mého syna. Nemáš syna. Já nemám syna? Aha, pravda. Dovolil bych si tě adoptoval. Ne. Špatný nápad. Když nemám syna, tak Nino, pojď sem. No, pojď. Tonio. Drahý Nino. Tonio, já smrdíš. Nemůžu. Ta Adička furt tady ta kanila. Drahý Tonio. Dovolil bych si tě přisvojil, chci říct si osvojil, jako svého syna, na kterého bych byl po celý zbytek života nesmírně hrd a dojat nad každým jeho úspěchem. Tak co? No, synu, no, Tatínku. no. Pipo. Dobrá, chlapče. Dobrá. Tak, to by stačilo, tak, pojď sem. Tak, obrat se, prosím tě, Tak. Dobré. Tak. Co mu budeš sestřelovat z té hlavy? Nějaký chytrý, ne? Co bych mu asi sestřeloval? Ale zase tady nosíš dál, ne? Dobrý, tak. Dobrý. Co se dělá, tatínku Pipo? Ale sestřelím ti jablko z hlavy, synu Tonio. Je to můj výtečný kousek. No. Tak. Já jsem připravený. Co si třeseš? Máš snad strach? Já ne, ale to jabko se trochu bojí. Nic se oba nebojte. Tak. Šup! Já. No sláva, povedlo se. Je to jenom pár kroků. Pár kroků a takový průstřel. No, ale pár kroků. Není žádný umění. Dobrý. No. Říkáš pár kroků? No, pár kroků. Tak běž. Jdi. No jdi. Jdi dál. No jdi, ještě dál, prosím tě. Jdi. No jdi ještě. No stačí. To by mohlo stačit. Tak, prosím. Tak připrav se, chlapče! Či! Rychle! Tatínku! Je tu zima, máma! No, hned. Já tě skoro nevidím. Tak, no. Tak. Vůbec. Tak. No, kdy máš terč? No sláva! Povedlo se, hurá, sláva! Myslíš, že je tento... Myslíš jako?
no tak to. Náš kamarád tady a tady Nino. Já to chápu, je to hrozný problém. Nic. Jakoby se. Musíš ho nějak odklidit. Jak? Rychle, máš na to 5 minut. 5 minut? Teď ti musí být aspoň na 3krát. Já je nějak zabavím, jo, nech to na mě. Tak. Když jsem já ty koně pásal, přišla na mě třimota. Když jsem já ty koně pásal, přišla na mě třimotu. Třimotička, koně vyšle to, Třimu.
Akorát jsem neměla nasazený nos od začátku, jako clown správný, jsem ho měla na čele. Já jsem ti to... Já jsem to myslel, že to umysl. Ne, to jsem jenom zapomněla, když jsem šla do Má bez nosu. To nevadí. A bez paruky. Bez paruky. Pojď, budeme jí nahánět kolem chaty. Pak vidím obrázek ještě zblízka. Ty. To mám prostě.